Koncem října se na brněnském výstavišti konal již 13. ročník mezinárodního veletrhu pro dřevospracující a nábytkářský průmysl Woodtec. Tohoto prestižního odborného veletrhu se zúčastnilo téměř 400 firem z 18 zemí, prezentujících celou řadu světových značek. Na veletrhu se již tradičně úspěšně prezentovala společnost Blum, která je významným celosvětovým hráčem v oblasti nábytkového kování. Česká společnost Blum SRO je dceřinou společností rakouské společnosti Julius Blum GmbH. V České republice je firma bezmála 20. rokem na trhu. V Rakousku vyrábí nábytkové kování, systémy výklopů, výsuvů, závěsů pro nábytek. Na letošním veletrhu Woodtec jsme představili novinku v oblasti box systému výsuvů. Ponese název Legrabox, bude uvedená na český trh zhruba v dubnu příštího roku. A tato zásuvka je zajímavá i tím, jakou má nosnost, protože v základním provedení má 40 kg nosnost a v té vyšší kategorii má 70 kg nosnost. Další systémy jsou výklopné. I v této oblasti se objevila jedna novinka pro velmi malé skřínky. A již několikátým rokem představujeme systém Servodrive, elektrické otvírání pro výklopné systémy. Tandembox Antaro je v podstatě designovou obměnou současného výsuvu Tandembox Plus. V současné době provádíme zavedení na trh český pro řadu návštěvníků na našem veletrhu. Zůstává stále zajímavostí rohové řešení zásuvek, ať už provedení Tandembox Intivo, Tandembox Antaro. Kromě nábytkového kování přivezla společnost Blum na veletrh Woodtec také vrtací, lisovací a montážní stroje pro snadnou a rychlou montáž kování a zásuvek. Firma Blum letos na veletrh přivezla stroje pro zpracování kování při výrobě nábytku. Jsou to u nás dva nejoblíbenější stroje Procentr a Minipress Pro. Společná vlastnost těch strojů je systém výměny pracovních nástrojů, takže je tam velká flexibilita a rychlost při změně operace vrtací, případně lisovací. Jeden z těch strojů je schopen vrtat i dílce do hrany, takže je možný na něm skládat korpusy. Druhý je určen pro instalaci nebo osazování kování, jako jsou panty, výsuvy, výklopy a ventos, případně podložky pro závěsy. Vlastně všechno, co je obsaženo v korpusech nábytku. Další z novinek, kterou prezentujeme na letošním Woodtecu, je přípravek pro skládání zásuvek Tandembox a novinky Legrabox. Je to přípravek, který je určený na dílnu a pomáhá přesně a rychle zpracovat zásuvky, usnadňuje práci, zpřesňuje tu práci, zrychluje. Jmenuje se BoxFix, je tam novinka, kdy lisování zásuvek probíhá vzduchem, už není mechanický, takže je tam zase další zpříjemnění práce a zrychlení. Samozřejmostí pro výrobky se značkou Blum je doživotní záruka na veškeré pohyblivé části kování. Gratulujeme společnosti Blum k úspěšné prezentaci na veletrhu a přejeme mnoho obchodních úspěchů.